Bertíku, co to chutná, co? Banánová neděle, nebo je sobota, pro Bertíka. Tak, ňami, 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 ňam. Johanko, koukej, Bertík si dal banán a už je spokojený. Já to jsme mu dali, protože on byl opravdu, jak se říká, byl fotogenický, jak se říká. Dobře to všechno zahrál a byl... Je tady, tak ahoj, Bertíku, čau.